teplický tým dnes podepsal smlouvu se stoperem Pavlem Čmovšem, který naposledy působil v Mladé Boleslavi, ale zkušenosti má i z mládežnických reprezentací, kde hrál pod nynějším sportovním ředitelem FK Teplice Jakubem Dovalilem. Příchod stopera do týmu si pochvaluje trenér Daniel Šmejkal. Tak musím říct, že jsme rádi, že jsme Pavla získali po odchodu Šušnera. Jsme scháněli jednoho stopera. A já Pavla znám ještě z mládežnické kategorie, kdy jsem hovil ve Slávii Praha a potom se mi trošku ztratil z očí a teďka jsme se k sobě dostali. Pavel sice před nějakou dobou prošel zraněním, ale my věříme, že tady se dá dohromady a že bude všechno v pořádku, mentálně fit a já jsem rád, že je tady. 27-letý stoper je moc rád, že se k týmu Teplic může připojit už od úvodu přípravy. Pocity jsou jako pozitivní, protože bylo to taková jakoby doba nejistoty od té doby, co se událo v Boleslavi, takže jsem určitě rád, že se to rychle vyřešilo, že jsem se k teplickému mužstvu mohl připojit rovnou takhle na začátek přípravy. Díky probíhajícímu soustředění tak má nová teplická posila také možnost pořádně se s týmem seznámit. Jo, to je vždycky výhoda. Zapojit se hned vlastně bylo soustředění, kondičně, fyzicky dát se dokupy a zvyknout si na to, jak to tady funguje a na všechny kluky a jaký herní styl chce trenér hrát. Pokoj na soustředění sdílí Pavel Čmoš s Jakubem Divišem, se kterým působil také v Mladé Boleslavi. Starého známého však má také v Davidu Vaničkovi. Jo, tak už nějakou dobu jsem zpátky v Čechách, takže určitě kluky znám a známe se, potkáváme se s Dívou samozřejmě, jsem v Boleslavi působil. S Davidem Vaničkem jsme chodili od 4. třídy spolu do školy, s nějakýma klukama jsme se měli ve Slávii, takže tohle je vždycky pozitivní, ale není to žádný problém. Čmoš má za sebou zajímavá zahraniční angažmá. Působil v Nizozemsku, Bulharsku, Rumunsku, ale i v exotické indické superlize. Na všechna angažmá vysoký střední obránce vzpomíná. Tak každá ta zahraniční štace měla něco jiného. To Holandsko bylo hodně fotbalový, bylo to taky hodně v klidu, bez tlaku. To byla jakoby ta hlavní škola. Pak jsem udělal nějaké rozhodnutí, když jsem šel do Levsky a to byl zase z druhé strany člověk, poznal to, jak to funguje pod tlakem a jaký to je blázinec. Ten Bombay, to byla exotika, takže zase zajímavá zkušenost, hrál se to v jiném rytmu, hrál se zápasy každý třetí, čtvrtý den, hodně se lítalo, takže jako bylo to zajímavé si to vyzkoušet.